Starostové a nezávislí se budou zbavovat důležitých politických funkcí v krajích. V krajích nařizuje jim to totiž koaliční smlouva, kterou před volbami podepsali s Piráty. Současný ministr školství a místopředseda hnutí STAN Petr Gazdík se tak na konci února vzdá funkce krajského zastupitele. Podle opozice ale měli členové hnutí STAN funkce složit už dávno. Téměř přes noc se stali jednou z nejsilnějších stran v poslanecké sněmovně, jenže 33 křesel pro řadu starostů znamená i konec v komunální politice. Z funkcí zastupitelů na obci či kraji je přijatelný souběh s nejvýše jednou neuvolněnou funkcí. Řada členů hnutí STAN tak v posledních týdnech řeší doslova Sofiinu volbu, tedy třeba rozhodnutí mezi sněmovnou anebo domácí krajskou půdou. Já jsem kandidoval z 10. místa ve Středočeském kraji. Jsem čekal tak 50-50, že budu úspěšný ve volbách do poslanecké sněmovny, takže mě to příjemně překvapilo. Já jsem již po jmenování ministrem oznámil, že odejdu z funkce krajského zastupitele. Udělám tak teď v únoru druhou funkci, kterou zastávám. Jsem neplacený a neuvolněný místostarosta obce Suchá Los. Někdo chodí na ryby, někdo chodí do hospody a ve svém volném čase chodím na obec. Podle opozice starostové měli funkce složit už dávno. Každý z poslanců Pirátů a STAN, který kumuluje funkce, zůstává starostou, místostarostou a tak podobně, tak podvedl občany. Podle opozice je z časových důvodů nereálné zvládat třeba post poslance, zastupitele a k tomu ještě starosty. Za mě se to skoro naplno dělat nedá, zvlášť když to není v jednom místě. Starosta nemůže asi položit tušku a odejít ze dne na den, to by bylo velmi nezodpovědné. Do konce února rezignuji na funkci krajského zastupitele Středočeského kraje. Každý politik, který má podle koaliční smlouvy až příliš funkcí, dostal termín, do kterého situaci musí vyřešit. Klára Pospíšilová, Televize Nova.